Občané Černého mostu mohou využívat nový park Učeňku. Magistrát ho začal budovat už v roce 2015 a výstavba byla rozdělena do několika etap. V první byly vysázeny stromy, v další byla vybudována síť cest o celkové délce 2,5 kilometru a dvě hřiště s altány a toaletami. V té poslední etapě přibyla část cestní sítě, na které mlatové cesty, na kterých tady stojíme, doplnili vlastně i tu inline stezku, po které chodili hodně chodci. A tím pádem samozřejmě způsobovali problémy jezdcům na inlinech. Na dětském hřišti jsou prolézačky, skuzavky, kolotoče a trampolína. Druhé hřiště je vybaveno cvičebními prvky, které slouží ke zlepšování fyzické kondice. Areál parku nabízí široké vyžití, nechybí zde venkovní šachovnice, hřiště na petank a nebo kuželky. V dalších letech se park rozroste o plochu, která je mezi rybníkem Martiňák a novou zástavbou v Dolních Počernicích. Ta další etapa ještě není spočítána, protože se teprve projektuje, ale počítáme, že to bude něco mezi 10 a 15 miliony korun. A tam by měla vzniknout taková přírodnější část toho celého území, kde by měly být nějaké sady s původními odrůdami a měla by to být taková vyloženě klidová zóna. Tato etapa by měla začít v příštím roce. Celkové náklady projektu se zatím šplhali na 36 milionů korun. Po dokončení všech fází se park svou rozlohou přiblíží Stromovce. David Vilček, Televize Praha.